koncert jazzové hudby se zpěvem v pařížském paláci sportu se o mladině vydařil. Obzvláštní úspěch mělo improvizované vystoupení rytmické skupiny Policie, která učila zlatou mládež novému tanci, rock'n'rollu mezi pendreky. Vděčný obdiv si vybojoval tento garson jménem Bobby Riedl. Jeho opus pro dvě ruce a nohu na zbylé stál, pancéřový klavír přežil. Po něm nastoupil Johnny Hallyday s kytarou, zahrál a zapěl sonátu o lásce. Ve svém vystoupení získal od prvního kola bodovou převahu, aby nakonec s překvapujícím hmatem porazil sám sebe na lopatky. Jako první cenu vyhrál šarlatovou svěrací kazajku. Jiné různobarevné hábity si pozval na neméně zábavný večírek dominikánský diktátor Trujillo, vysoký klérus. Tito ctihodní mužové mají svým božím slovem přesvědčovat rebelující občany o tom, že peklo v jejich zemi se po smrti změní v nebe. Občanům v Dominikánské republice prý není ještě dost jasné, zda po jejich smrti, nebo nedej bože po smrti těchto pánů. To samozvaný pán na Tajvanu Chiang Kai-shek má už zcela jasno. Rozhodl se všechno změnit v pekelný tanec. Doma se mu to za vydatné pomoci amerických přátel zatím daří. Velké manévry v pobřežních vodách ostrovů Kemoj a Matsu mají přesvědčit svět o jeho schopnostech. Stovky milionů občanů na čínské pevnině však zůstávají klidní. Až přijde čas, dokáží se jistě s tímto pekelným podnájemníkem na Tajvanu řádně vypořádat. Rušit výstavbu mírového světa se snaží i západoněmečtí revanšisté. Plnou podporu mají v hitlerovských i amerických generálech, kteří se v nedávných dnech rozhodli uspořádat společné západoněmecko-americké manévry v blízkosti našich hranic. Tanec jejich bojové techniky je sice nutno pozorně hlídat, ale zatím jim ublížili jen sobě. Několik vlastních mrtvých a milionové škody na občanském majetku. Po zvolení nového amerického prezidenta bylo v Bonně rušno, ale lietající velvyslanec prezidenta Kennedyho Harriman ich přišel uchlácholiť. Tak jako v Anglicku, Francúzsku a Taliansku, oznámil aj Adenauerovi Kennedyho posolstvo. Na postoji novej americkej vlády k Nemeckej spolkovej republike a k západnému Berlínu sa nič nezmení. Problémy americké platební bilance přijel do Ameriky uklidňovat zase na oplátku západoněmecký minister zahraničních věcí von Brentano. Nabídl prezidentu Kennedymu 4 miliardy marek a podíl na takzvané americké pomoci méně vyvinutým zemím. V Londýně bolo chmúrne počasie i nálada, keď sem zavítal spolkový kancelár Adenauer. Jeho rokovania s Haroldom Macmillanom o vstupe alebo pripojení Veľkej Británie k hospodárskému spoločenstvu šiestich mračná nerozohnali. Pravděpodobný sociálně demokratický kandidát na úřad spolkového kancléře starosta ze západního Berlína Brandt na námluvách u Kennedyho. Za zkušenosti z amerických voleb je západoněmecký pružný muž Brandt vděčný Kennedymu už dnes. Západní diplomati sa môžu v poslednom čase ucestovať. Najstarší z nich, Adenauer, si zašiel tento raz do Francúzska za De Gaulom. Priateľstvo týchto dvoch mužov upevňuje najmä spoločný záujem o saharskú naftu. Adenauer by ju chcel získať a De Gaulle udržať proti oslobodzujúcemu sa Alžírsku. Alžíru je De Gaullovi horko ze dvou stran. Tady demonstrují proti němu ti, kteří ho vlastně vynesli k moci a dneska s ním nesouhlasí. De Gaulle se jim zdá být příliš mírným vůči alžírskému lidu. Britská královna Alžběta II. Navštívila nepalské královstvo. Thank you.
Okrem skutočne srdečného privítania, pripravil jej nepalský kráľ ešte jedno nečakané rozptýlenie. Pozval ju na lov tigra. A tak máme vzácnu príležitosť vidieť kráľovnu v nohaviciach. Anglickí milovníci zvierat však nemôžu svojej kráľovnej odpustiť, že sa zúčastnila na takej barbarskej poľovačke, písali s veľkou ľútosťou anglické noviny. Santa Maria a revoluční čin portugalských vlastenců upoutal pozornost světa k Lisabonu. Právě patří k nejkrásnějším městům světa. Salazarovo Portugalsko vlastní však ještě jiné primáty. Z evropských zemí má nejvyšší negramotnost, nejnižší životní úroveň a nejzaostalejší zdravotnictví. Jak to asi teprve musí vypadat v bouřící se portugalské kolonii Angole. V nedávných prezidentských volbách v Brazílii zvítězil Quadros. Nový prezident robí velké starosti Spojeným štátom. Žiada pre Brazíliu väčšiu hospodársku a politickú samostatnosť, nechce sa pripojiť k trestným sankciám proti revolučnej Kube a je za prijatie ľudovej Číny do Organizácie spojených národov. Dvě hlavní města socialistických velmocí Sovětského svazu a Lidové Číny spojí železnice. V minulých dnech slavnostně dokončili další úsek trati ze stanice Aktogaj v Kazachstánu až na hranice. V ľudovom Bulharsku rýchlo pokračuje výstavba priehrady Krdžali. Po dokončení bude tu vyrábať elektrinu najväčšia hydroelektráreň v krajine. Pred priehradou vznikne už druhé umelé jazero v tejto mohutnej doline Arda. V Rumunské lidové republice postavili za 5 let ze státních peněz 94 000 bytů a staví se stále víc. V Bukurešti ve Staré Kluži prostě všude rostou nové velké obytné budovy s 1000 byty. To je radostná vyhlídka do budoucnosti rumunských pracujících. Výstavbu panelového sídliska v Prahe na Petřinách navštívila v minulých dňoch delegácia Všeobecného zväzu pracujících Alžírska. Viedol ju generálny tajomník Abdelkader Maša. Hostia z hrdinskej krajiny si so záujmom prezreli najväčšiu pražskú výstavbu bytov a ocenili rýchly a moderný postup všetkých prác. Berlín, ale v Budapešti. Nedávno totiž otevřeli v hlavním městě Maďarské lidové republiky přepichovou restauraci, v níž návštěvníci mohou ochutnat německé speciality. Budapeštský Berlín se brzo stal dostaveníčkem gurmánů. Sovětské artistické umění pozná celý svět. Na velkom turné po západnej Evropě přišel tento moskovský cirkus do západoněmeckého přístavu Hamburgu. Sovětskí umělci nadchli divákov i kritiku. Mimoriadnu pozornost vyvolala drezura Lvov Tamary a Alexandra Buslajevových. Je to jedinečná spolupráca dravých lvov a koní, ojedinělá na celom světě.